církevního establishmentu. A pánové, co si budeme říkat, zcela právem, naprosto právem. Vadí jim koncentrace funkcí u duchovních, jejich mocenské ambice a navíc oni říkají, že není potřeba poslouchat ty kněží, kteří žijí v rozporu s křesťanskými pravidly. No to je problém s docela, si řekl. Mám takové tušení. A v čem je problém? No tak zaprvé v tom, že Hus jako kněz podřezává větev, na které sedí všichni ostatní fráteři. A za druhé? Začalo to les na nervy mému bratrovi. Podívejte se, Vašek si Husa napřed oblíbil, protože se mu hodila ta jeho radikalita, když potřeboval vyklidnit jednoho ze svých arcibiskupů. Jenomže Hus, pánové, to není domácí zvířátko. Hus není domácí zvířátko. On není domácí zvířátko, což se projevuje i tady na konci. Takže, když Vašek začal sbírat fondy pomocí odpustků na tažení jednoho z našich 3 papežů proti Napoli, Hus šel okamžitě i proti němu. On ten Hus je docela konsistentní chlapec. A vy jste takový pragmatický typ, pane Lucemburský. Říká si to. No, takže k čemu vám měl ten Hus vlastně posloužit? No vidíte, já myslím, že to je zjevné. Podívejte se, Hus vlastně neříká nic jiného, než že církev by se neměla plést do některých věcí. Že moc a peníze prostě patří někam jinam. Chápete? A že není třeba brát vážně ty papeže, kardinály, ostatní šašky, co se smilní, ožírají se politikaři a vraždí. Říkám, problém se to sexy problém, že je to sexy. No tak to je sexy i pro mě, rozumíte? Tak jsem si řekl, Zikmund, vem tu vaškovou osiru v prdeli, přivez ji do kostnice a nechý tam mluvit. Já jsem tušil, že Hus na to neřekne ne, a že ta jeho radikalita posune debatu směrem, který potřebuji, aby šla, chápete? Takže vy jste doufal, že Hus je přesvědčí, aby se začali chovat jako skautíci a přestali se plést politiku do jejich práce? No, Alberte, nejsem idiot. To ten Hus nesměl stavět na argumentech heretika Wycliffa. Já jsem doufal a pořád doufám, že vedle Husova heretického správňáctví budou moje požadavky vypadat naprosto neškodně akceptovatelné. A vypadají? Tak s tím se to daří se to. Ale tak to snad víte sám nejlíp, ne, Alberte? No, počkejte. Ale ono to tak trochu vypadá, že vy jste od začátku počítal, že to s tím Husem nedopadne nejlíp. Ne. V žádném případě. Také riziko tam bylo. To ano. Ale já jsem prostě netušil, že ten Hus je až tak autentický a zapečený pravdař. Chybička se bloudí, pánové. Chybička se bloudí. Co aspoň ta ženská je domluvená? Co, jaká ženská? Máme jich tu hodně. Jo, malá stradice, jo, tak to víme, s tou jsem volal, rozhovor bude. No to se neptám, tam se jestli kopesná. No tak to bude složitější, trochu se cuká. Jak to? To jsi viděl sám, tak ví, co dělá. Dobře, Lucemburský není párač. Promluvím si. Jako teď? Jo, sleduju. Pojď. Alberte, pomož dámy. Můžete prosím vás na chviličku, jo? Kafe? Zdar. Alex. Malá. Alberta už znáš. Jo, už jsme se viděli. Ale hlavně dík, že nám šéf uplacíruješ, jo? Znáš to, chce být vidět, ego zvoní, takže nám to dost trhá. Tak je to moje práce, že? Ale Albert mi říkal, že ti na tom něco nesedí. No, mi to tak přišlo. Aspoň mu to tak přišlo, tak jsem si říkal, že by bylo fajn se o tom promluvit, aby potom nebyly nějaký špatný vlny. Hele, hlavně my na tebe nechceme tlačit, aby si šla Lucemburskému na ruku. Jo? To v žádném případě nemá být zaplacený rozhovor. Tak to by asi ani No nevšiml. to je jasný. To je právě úplně jasný, viď? Taky proto jsme si tě vybrali, že jo? Protože máš ten kredit. Ale spíš jde o to, že to bude první lucemburského veřejné vystoupení k té věci s Husem a vzhledem k jeho postavení to bude mít státnický dopad. A tak jsem se chtěl ujistit, že to ten váš formátek unese. Tak s tím asi problém nebude, řekla bych. Ale něco je špatně, že? Jo, vlastně jo. O co jde? Fajn. Zjednoduším, Alex. Moniko?
Tak mě napadlo a myslím si, že nejsem jediná, kdo tady o tom přemýšlí. Já vás celou dobu slyším a pořád poslouchám. Zikmund Lucemburský, Jan Hus, Štěpán Páleč, Kostnice. A k tomu televize. Ve středověku. Není to trochu na sílu? Hus sám o sobě vám nepřijde jako zajímavý téma? Počkej. Ty si myslíš, že tady to je o středověku? Tak je to o Husovi, ne? Takže to je o středověku. Myslíš, že je to o Husovi? Kde máš Huse? Pořád o něm plkáte. Plkáte. Plkám. Já tady třeba Husa jako takovýho nikde nevidím. Prosím tě, můžeš mi rozsvítit. Podívejte se, nesedí vedle vás Hus. Nemáte pod sedačkou Husa, podívejte se. Ne, není tak. Nebo možná je za dveřma. Já se ti podívám. Podívám se ti. Ne. Hus tady prostě nikde není. Takže to není o Huse. Takže to snese třeba 30 PR-listů, 20 televizí, může být. Fajn, tak o čem to teda je? Ať to vím, když už vám mám jít na ruku. Takhle, Moniko, já si myslím, víš, že to je o konsenzu. O tom, jak je konsenzus mezi lidmi důležitý. O vyrábění koncenzu. Ale to je důležitý téma a já uznávám, že Hus je jenom záminka. Fajn, a hlavní postavou jsou teda dva PRisti, ovšem ve středověku, který ale není středověk. Ne. Hlavní postavou je přece pan Lucemburský. Zvyku. Moniko. To mi nepřijde, že by byl hlavní postavou. A je. Ale víš co, Alexi? Dělejte si to, jak chcete. Mně to vlastně může být úplně jedno, že? Ty vole, to je ale arrogantní král. Ale rozesrat si to od mě nenechám. Ale stejně to dobrý. Konsenzus musí být. Konsenzus musí být. Koncil už je tady, koncil už je tady. Coca-Colu si vychutnej. Dobrý večer. Je 24. června 1415. Já vás zdravím ze studia. Iniciátor Kostnického koncilu Zikmund Lucemburský se stále veřejně nevyjádřil k probíhajícímu procesu s pražským knězem Janem Husem. Zikmund Lucemburský se přitom sám Husovi zaručil panovnickým glejtem za jeho bezpečí. Vy jste se s tím Husem už předtím někdy potkal? Ne, nikdy jsem neměl tu možnost. Poprvé jsme se viděli až tady v Kostnici. Teď je čas podívat se trošku na ten glej. Bylo nutné mu ho vystavovat. To je špatná otázka, Alberte. Ptejte se na něj proč jsem ho vystavil, když už se mi říká, že jsem tak pragmatický? Takže proč ten... A protože jsem chtěl, aby opravdu dorazil, rozumíte? Podívejte se, Hus moc dobře věděl, jaké měli jeho někdejší přátelé Stanislav ze Znojma a Páleč, jaké ti dva měli problémy, když vyrazili k papeži, protože byli předvoláni před kurii, protože byli obviněni z hereze a z vyklifismu. Počkejte. Ten neurotický byl obviněný z toho samého, co Hus. A překvapuje vás to? A podle všeho dostal cestou k papežské kurii dost za uši na to, aby si rozmyslel, za koho kope. Podívejte se, Hus už jednou ke kurii předvolání byl, prostě před církevní soud. A rozhodl se tam tenkrát, raději nevypravit. Poslal tam jenom svého právníka. A já osobně se mu vůbec nedivím. Já se mu právě vůbec nedivím. Takže jste mu slíbil, že mu zaručíte... No, slíbil a zaručil. Jednak ho na cestě do Kostnice doprovázeli vlastních přátel, Lacem Boka Václav z Dubé, a za druhé Hus dostal papíry. Už jste říkal, že ty papíry dostal ještě předtím, než vyrazil z Čech, ve skutečnosti. Je ale dostal až později, v den zahájení koncilu tady v Kostnici, já si přesně detaily nepamatuji, ale to na věci nic nemění. Takže jste mu dal papíry, které mu zaručili co? To je jednoduše bezpečnost. Já jsem prostě potřeboval, aby žalobci dali od Husa ruce pryč, aby bylo všem jasné, že je tady dobrovolně. Dobrovolně, chápete? A to by si nevypadalo moc dobře, kdyby ho i hned po příjezdu do Kostnice zatkli do vazby, ne? No to asi moc nevyšlo, že? Tome, Hus s celou svou ekipou dorazili do Kostnice 3. listopadu a 28. na něj byla uvalena vazba. Hus v přepisech výslechu říká, že ho to uvěznění zaskočil. Taky mi to říkal. Vás nezaskočil? Mě neuvěznil. Husa, jo? A byl překvapený. A já byl překvapený, že byl překvapený. Ale! Teď jste mu přece dal záruku, ne? Glejt pana Lucemburského. Kostnická i pražská kavárna jsou toho plné. Takže mě trochu překvapuje, že jste překvapený, že byl překvapený. Tak ten
Ten Glade, ten mu rozhodně neuškodil, spíš naopak. A to uvěznění, to byla jeho pitomost, jeho a té jeho akademické partičky, ne moje. Jak? Podívejte se, Hus si prostě myslel, že se mi jde veřejně obhájit to, co dělá a říká v Praze. To, co dělá a říká v Praze, chápete? Jenomže tohle, pánové, to je koncil, ne univerzitní rozprava. Hus si jednoduše spletl hru a navíc úplně zasklil to, že jakmile se tady objeví, rozjede se proti němu to neukončené soudní řízení, kterému se před těmi 3 nebo 4 lety vyhnul. Počkejte, takže vy jste jen tak dal ochranný klid člověku, který byl obviněný z kacířství. Ale prosím vás, pánové, to je teď kde kdo? 3 papežové, to je čistý chaos. Neustále je někdo obviňovat z hereze nebo z výklifismu, nejlíp jeden papež druhého navzájem. A víte co? Ona je to náramná legrace. Já vám můžu takovou exkomunikaci do hodiny zařídit. Ne, děkuji. Pane Lucemburský. Posaďte se. Ten Hus ale evidentně není kdekdo. Ne, to fakt není. On je prostě osilna. Těch prdelí, co dráždil, se tady sešlo dost na to, aby začali jednat dokonce i mě navzdory, chápete? Jestli si chcete začít dělat seznam, tak můžete začít třeba u kardinálů, papežů, žalobců a skončit třeba u toho spruceného palače, který stačí objevovat půlku kozmice. Podívejte se. Hus si zkrátka neuvědomil, kde se proti němu rozjede to soudní řízení. Ale zpátky k Husovu zatči. Vy už jste pak nic neudělal. Oni se vám vysmějí do ksichtu tím, že nerespektují vaše záruky a vy co? Jak neudělal? Vždyť já jsem přece Hus byl v tu chvíli v moci církevního vedení jako kněz. Já jsem si pro něj nemohl prostě jen tak dojít. Podívejte se, pokud chci, aby tu začaly platit určitá pravidla, tak nemůžu začít s tím, že poruším ještě ta pravidla, která se tu ještě dodržují, rozumíte? Já jsem požadoval Husovo propuštění, jenže preláti se mi šprajcli, že se pletu do jejich věcí. Já jsem nemohl riskovat, že se mi šprajclou úplně a koncil skončí ještě dřív, než začal. Někdy koncem ledna, ano, koncem ledna jsem musel vzdát otevřenou akci. A dělal jste potom něco konkrétního? Samozřejmě, že dělal Albert, říká se tomu diplomacie. Krásná, užitečná a nikdy docela zdlouhavá věc. Zatknout milánského vyslance a spektakulárně ho před celou koncilní kostnicí vrazit do chládku. I to patří k diplomaci. Ve správný moment ukázat cíl. Na neškodném místě. Toho chlapce z Milána jsme ostatně nakonec pustili, ne? Tohle bude ale stejně problém, pane Lucemburský. Pořád z toho vycházíte strašně nekonkrétně, rozumíte? Masivně? Tak. Ale není nakonec nejdůležitější, že Hus dostal, co chtěl. A co já chtěl, aby dostal? Veřejné slyšení? Má ho? Alberte, má ho? Má. Páleč. Má ho? Má. Malá. Má ho? Má. Budete se ptát jako kolegů. Proč ne? Má. Tak vidíte. Má. A to je to konkrétní. Co jsme dělali? Prej tam už všichni jsou. Jo. Tady ty cvičný výsledky to prostě problém. Ale potřebujeme. A jinak. A propos, už víš, co je ten Hus zač? Vím, co může být zač. Slovíčka řekl. Ne. To je princip naší věci. Vím, co může být Hus zač, když se ho tak postaví na dny. Nebo někdo jiný. Nebo někdo jiný. Světlo? Kolegové, děkujeme, že jste byli ochotní za sebe rychle dorazit. Dobrý večer, vážení, takže co nás dnes čeká? Takový brainstorm, jo? Brainstorm, no prostě víc mozku, víc ví, že jo? Takže vás poprosím opravdu, buďte chvilku aktivní a zapojujte se, že jo? Když se nebudete zapojovat, tak to nebude být. No, přesně tak. Takže otázka dnešního večera, jak popsat Husa? Nechceme žádný slohy. 1, 2, 3 slova, nálepky, první, co vás napadne. Nebojte se, pojďme do toho. Tak já to vykopnu, jo? Měl jsem tady někde reformátor. Byl reformátor, souhlasíme. Může být. Co dál? Myslíte se. Možná se to projeví na prémii. Buřič. Buřič, výborně, vy se mi líbíte. Buřič. Dál?
hambit kolegyní nahoře? Kdo? Výborně! Perfektní přístup, kolegové, perfektní přístup. Tak, dá. Kdo? No, trošku nevýrazné, ale budíš, akademik. Dá. Nestyďte se. Ale co ten bojovník? Bojovník, dejme tam bojovníka, za co mohu bojovat? Za pravdu, dejme jí za pravdu. Dá, za co se dá ještě bojovat? Pojďme vyčerpat tady to téma. Za spravedlnost, výborně. Spravedlnost. Dá? Za morální hodnoty. Krásné, za morální hodnoty. Aby se nám za morálku. Tak, kolegové, jenom vás upozorním, jo, nedívejme se na to jednostranně, ta mince má dvě strany. Osina v prdeli. Přesně, tak jsem to myslel, ale dejme tomu, že tohle je trošičku moc tvrdé. Tak, Kritik? kritik. Dejme tomu. Kacíř. Správně. Tak, Pan Páleč perfektně rozumí, kam míříme. Tak ještě někdo? co to je? Prosím vás, nebojte se. Naiva. Prosím. To teda nevypadá jako český slovo. Ještě jaké nápady? Bezvědec. Kus. Dobře. Nám se to hodí. Nám se nevím, jestli nám to neprojde to použít, ale pojďme do toho. Hej, tak já tady mám kibice. Dej si ho tam. Štváč. Štváč, provokatér, výborně. Provokatéra tam jde. Ještě něco? Fanatik. Fanatik, může být. Kdo? Bera. Mezek. Jakože tvrdohlavec. Vymyslete si synonym, možná, když jste si to vymysleli. Paličák. Páleč. Hezké, děkuji. Paličák. No, to je týmový dům, tak se nedovidí. Co tady mám ještě? Oběť. No, budíš. Berte to vážně, kluci. Takové sebeoběť. Když jste si to vymysleli, tak si to tam dejte. Manipulátor. Hezké. Manipulátor. Pojďme ho ještě něčím zaskočit. Intelektuál. Intelektuály, malá se nám projevila, to je super, zábleská všichni policie, malé, to je hvězda. Ale jo, to nemá radost. Já už nemám. No, tak by na to mohlo stačit, ne? No, já myslím, že je to celkem vyčerpávající. To není, ale na základ dobrý, takže kolegové, děkuju. My jedeme dál. Pane doktore, zazněla kritika, že Hus byl ve vazbě v ne právě ideálních podmínkách, což mohlo ovlivnit jeho výkon adekvátně se bránit u soudu. Víte, podmínky vazby s tím já nemám nic společného. To byste se spíš měla zeptat organizátorů koncilu. Ptám se vás, pane doktore, myslíte si, že Husův špatný fyzický stav, způsobený vazbou, mohl ovlivnit jeho výkon u obhajoby? Já jsem doktor teologie, ne doktor medicíny. Zastavte to. Co to je? Nahrávka televizního rozhovoru. Včera se to vysílalo. Vy jste organizátor koncilu a tu otázku určitě dostanete taky, takže jak to bylo s podmínkami té vazby? Tak vazba, pánové, ta asi neprospívá vůbec nikomu, ne? Co si budeme povídat? Vazba to není dovolená. To asi nebyla úplně správná odpověď, že ne, pan Dobře. Dobře. Ze začátku to s tou vazbou nebylo tak hrozné.
Když Husa zatkli poprvé,